OK, takže já zdravím všechny učišné druhy, tady je Vendra, vítám vás u další epizody ze hry Slime Rancher. Díky za super podporu předchozí epizody, jsem mega nahypovaný do této série, opravdu bych ji rád dokončil. Každopádně, štěl mě, že nejde trackovat, jak starý jsou nějaký slepice, jak starý jsou různý slepice, ale obecně si myslím, že z ty slepice bychom měli bailu na ten nápad. Každopádně, díky za tipy, co jste mi psali pod předchozí video. Z nějakého důvodu jsem si myslel, že jedna čárka je nejrychlejší a tři jsou nejpomalejší. Vím, že to docela popírá logiku, ale prostě takovej je Vendry, jo? Takovej je Vendry, smiřte se s tím, tohle je prostě definice youtubera, je tupej. Takže jo, děkuji za tohle, to už jsem tady napravil u jedný, počkej, laskavě, prosím tě, vrať mi tu jahodu, ok? Já chápu, ježišmarja, kamaráde, s tebou není dohoda, s tebou... Hele, já bych fakt jako nerad tady jako zaváděl nějaký tresty, jo? Já bych fakt nerad tady někomu dělal nepříjemno. Já chápu, že chceš být sobec a tu jahodu si uškudlit pro sebe, ale mám jí? Jo, mám jí, OK, dobrý. Takže, máme nejpomalejší stravování, narveme jim tam těch 13 jahod, dobrý, to by bylo vyřešený. Máme tady spoustu plortu, vím, že nejsme tam u toho velkého slime, OK? Hej, ne, on zemřel! To je tupec. Vím, že nejsme u toho velkého slime, toho nakrmíme hned za chviličku, jenom tady musíme urovnat tyhle ty věci. Psali jste mi taky, abych se podíval na Nakašiho playthrough, to nebude bolet, au. Což úplně asi neudělám, to se omlouvám, každopádně cením, že jste mi to napsali, věřím, že Nakašimu to šlo, nicméně nemám úplně čas koukat na cizí let's play a taky si nechci až tak moc vyspoilerovat hru. Pokud je to napsaný textem, co mám dělat, tak jsem s tím úplně v pohodě, ale jestli mám koukat na cizí let's play, to se mi úplně nechce, protože bych potom z té hry měl kulový. Takže hele, počkej. Dobré, máme tady tohle všechno. Fajn, já si vytáhnu tyhle ty plorty, prodáme je a pak strakneme k tomu velkému slimeovi lidi, ok? Přísám, že pak k němu už půjdeme, mám všechno pořádně vykrást z něj. Ok, za kolik máme rockporty? Za 15, to je docela málo, čekal bych, že budou dražší, ale nevadí. Tabíci jsou za 17, super. Fajn, máme 2500, to je nejvíc prachu, co jsem kdy měl. Můžeme si koupit nějaký dobrý upgrade? Jo, psali jste mi mimochodem, že si mám přečíst svůj star mail taky, což já jsem doteď nečetl. Takže co všechno tady máme? Že mi to údajně může unlocknout nějaký portál nebo něco takového. Tohle je od Caseyho, OK, vítej na range. Salutations, tohle je nějaký extra zdvořilej týpek. Tohle je nějaký extrémně ambiciozní týpek a Bob píše jenom o slepicích, uchylák jeden. Dobře, nepřišel jsem úplně na způsob, jak získat portál. Vím, že ten portál je někde tady, ale ještě ho nemám unlocknutý, takže bohužel s tím zatím nic neudělám. Máme tady mimochodem novou nabídku na jednoho růstra a na dvě. O, mně zbývá slepice a teda zbývá mi slepice. Zbývá minuta a nenašel jsem to bohužel. Co je tohle? Jablko, wow, to jsou nové věci. Měli bychom dneska unlockovat nové věci ve všech případech. Jo, já už jdu konečně nakrmit toho velkého parchanta lidi. A samozřejmě jsem na to zapomněl, chtěl jsem si koupit ještě nějaký upgrade, když koupíme jetpack, koupíme powercore a my životy zatím nepotřebujeme, zatím se nedostáváme moc do kombatu. Ten pulse wave, můžeme ho koupit, kdyby nás náhodou zraňovali, to je něco jako životy, každopádně jsem rád, že máme teď konečně 150 energie a hlavně máme jetpack lidi, takže já můžu tady vyskočit a on zatím nefunguje moc dobře, jo, ale časem bude, ale můžeme prostě už tady jakoby líst nahoře, hledat easter eggy a tak dále, což je mega užitečná věc. Už jenom to, že jako já můžu po té mapě líst tady po těch místech, tak to je úplně super. No, dobře, jdeme za velkým slimem. O, sežrali mi slepičku před očima, opět, pořád to dělají tohle. Víte co, chlapci, tak si trhněte, já se s vámi bavit nebudu, já tady jdu nakrmit svýho oblíbence. Tak kolik, 1, 2, 3, 4, 5, kam, kolik jich ještě, ne! To mi neříkejte, že tohle není dost. Tak s tímhle jsem ani tro... Dobře, nejsem naštvaný, jsem v pohodě, hele, koukej, tahle Stony Hen mě zachrání určitě. Můžete mi přestat žrát slepice, hele, můžeme je rovnou tady opláchnout. Vidíte, jak krásně tohle funguje, lidi? Vidíte, jak krásně to funguje? Ej, to je nádhera. Netušil jsem, že to bude až tak efektivní, zcela upřímně, ta voda na ty parchanty. Hej, ale jsem fakt naštvaný. Kávo, kolik toho sežereš? Tohle není možný. Já jdu pro další. Oh, měl jsem štěstí lidi, měl jsem štěstí, že jsem toho našel tolik. Tady je rovnou další, ani náhodou to nenechám sníst tyhle ty. Jestli nebude stačit slepice a kohout, tak já fakt už nevím. Já vím, že se opakuju, ale tohle je šílený. OK, tenhle týpej, neviděl jsem nikoho nikdy takhle nenažranýho. OK, tady máš kohouta, tady máš 1, 2, 3, 4 slep... Parchan, já mám na něj, já cítím vztek lidi.
Já cítím vztek. Jak může být někdo tak moc nenažraný? Ať mi z něj padne cokoliv, ať mi z něj padne jakákoliv věc, tak to nestálo tohle. OK. Říkám na rovinu. OK, nějaký prašule navíc se vždycky hodí samozřejmě, takže dobrý, tohle prodáme. Tak, sfarmíme tady krmivo pro naše chovný slimy, pro naše dojnice. Když na těm tak přemýšlím lidi, tak tato hra musí být celkem silný sousto pro vegany. Upřímně, sledovat jak prostě tady děláte velkochov prostě nenásilných zvířat musí být fakt docela krutý pro ně, ale... Takový život, hold, jinak se to nedá. Dobrý, tady se nám sbírají plorty, takhle slepičky, je mi to fakt líto, ale musíme vás pár obětovat, hlavně teda kohouty. Vezmu tebe, no dobrý, takže 4 kohouti a 2, 4, 6, 7 slepic. No, uvidíme, snad tohle to bude stačit, protože já nevím, já už to začínám bejt. A to tam nejde vrátit, děláš se mě srandu? Wow, ok, jak já to doprodat, no. A mimochodem, měli bychom si dost pravděpodobně sehnat sem další slimy, aby jsme mohli farmit ještě jedny, takže já si nejspíš pořídím ještě jedno kombo, ale asi nebudu chtít už kombinaci s těma rokovejma, nejspíš, já nevím, co by bylo teďko nejlepší pro mě, možná se podívám do toho biomu a uvidím, jestli najdu něco cennějšího. No, ještě uvidím lidi, jdem teďko už konečně nakrmit toho parchanta, snad už to bude dost. Jo, a když jsme u toho, tak si můžeme vzít nový quest, si vybrat Tora Ves nebo Ogden. Tora vypadá, to je taková hodná babička, co by si chtěla. Potřebuji pár věcí. 4 modrý plorty, to je úplně v pohodě, a 6 svítivých slimů, což je super, protože nám začíná noc, takže to mělo být docela easy quest. Ne, zapomeň na to, OK, dostaneš studenou sprchu, nejhorší noční můra každého youtubera. Toto tady vidím, tebe potřebuju. No ještě, mohli bychom se dneska podívat konečně do tamhle té jeskyně lidi, mohli bychom se konečně podívat do této jeskyně, co v ní je. Pořádně proskoumat. No dobře, já valím za svým úkolem. A kde seš ty, šmejde nevděžná? Jedna ti stačila, jedna poslední, jo. O můj bože, takových tabíků. To je hodně tabíků, lidi, to je hodně tabíků. A yes, tohle je portál. Nice, ok, našli jsme portál, to je skvělý. Takže to vypadá, že naši další slimové budou tabíci, protože když už je tady máme, tak bychom je mohli využít. No a já přemýšlím, co teď s těma slepicema. Já jsem si sem vzal tyhle ty ceny. A takže tenhle portál mi bude fungovat jako pořád. Wow. Aha. Takže kde teďko jsme na mapě? What? Počkejte lidi, já jsem trošku zmatený, já popravdě ani nevím, kde je naše základna. To je tady, že jo, jestli se nepletu. Ne, naše základna je tady? Oh, wow, já jsem fakt extrémně zmatený. Ok, tady je červená. What? Já jsem úplně zaseklej. Range expansion the docks. Nechci psy, děkuju. Lidi, já mám pocit, že to musí být druhá strana toho upgradeu, který tam mám asi za 1500 na začátku. Ale nejsem si vůbec jistý, fakt si nejsem ani trochu jistý. Každopádně... Tohle je fakt zajímavý, ale fakt mám pocit, že ten range je tady. A že tohle je ten upgrade, který se dá tady unlocknout. Jo, jasně, tady mám parcely. Tady je můj range, tady se dá unlocknout tenhle ten upgrade. Akorát je blbý, že já ho nemůžu nijak unlocknout z druhé strany. Já ho můžu unlocknout jenom odsaď. Takže teďko běžíme domů, běžíme se unlocknout ten upgrade a jakmile ho bude mít unlocknutý, tak si dojdeme vyzvednout ty krabice z druhé strany, což si myslím, že je plán, který by mohl fungovat. O, krásně u toho ještě nazbíráme tyhle ty fosforkový slimy. Dobrý, au, OK. To byl můj zadek, to se nedělá, to není slušný, to tě můžu zažalovat a budeš se ode mě muset držet 10 metrů, non-stop. No 10, to přidejte. A ok, tady chlapci dostávají zrovna nakrmeno, slepičky tam teda asi hodím zpátky, já nevím co s nima upřímně, já tyhle ty krmím stejně těma Q-berries, můžu je krmit i masem, ale zatím mi to nepřijde důležitý. Tak máme 10 tabíků, já přemýšlím co s nima, jestli se tady prostě založit novou osadu a ty tabíky, hele počkej, proč to nevysává, to mi začíná trošku jako štvát. Jo, mimochodem taky jste mi psali, že nemůžou zmutovat tady těch bobků a došlo mi to potom, oni museli sníst úplně cizí bobky, takže jo, chápu a děkuji vám za rady. Tak jo, babi, hele, tady máš 1, 2, 3 a myslím si, že teď máme chvilku na to, abychom mohli prodávat, takže si vezmeme všechny fosfor plorty. Tak, tady z tabíku, super, a ještě bychom si mohli vzít tyhle ty modrý. Mimochodem, jak jsem říkal, že nechci mít další modrý, tak možná modrý slimy bych chtěl, nemůžu chtít další stabíku, takže jo, to dává smysl, vedry. Here comes the money, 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 to je tak krásný lidi, tohle je nádherný.
tohle, oh, to je tak, oh, ano, ještě, ježiš, to je tak příjemný sledovat. Doufám, že jste si při tomhle nevypli video. Tak, The Overgrowth, to je to místo, o kterém jsem mluvil, takže to máme unlocknutý. A co tady teda všechno máme? Unlockli jsme se tím další část ranče. Tohle je teleport někam úplně jinam a my, jestli se nepletu, ale ty jsou slepičky! OK, tady máme další místa, kde můžeme chovat slimy, nebo kde můžeme chovat ovoce. Ovoce se chová, jasně. A tady je ten teleport. OK, najednou to všechno dává smysl, takže. O, vy si to nemůžete říct sebou, no to je asi jedno, dobře. Co jsme dostali? Heartbeat a karotku, tak to je pěkný shit. Co dostaneme z tohohle? Mě tady blikly prachy, ale žádný jsem nedostal. To bylo docela zajímavý. A pogofruit, jo, tak karotku asi zahodíme, ale musím pogofruit, ale to nevím, co s tím, to jsme... Jsme dostali velký kulový, wow, takže já jsem toho velkého parchanta krmil, ale tak jako máme z toho ten portál. Portál je docela důležitý, to nás dostane úplně na druhou stranu mapy. Dobře, přemýšlím, co bychom mohli zařídit tady, aby to bylo užitečnější. No a prvně bych měl asi dodělat ten quest pro babičku, což jsem nezačal úplně efektivně tím, že jsem prodal všechny tyhle ty plorty, ale to je v pohodě, ty získáme. Já jdu se na další tři svítivý slimy a možná. Já nevím, co s těma taby slimama, lidi, já fakt nevím, co s nima. Možná bychom je mohli takhle narvat sem. Stejně eventuálně tady budu potřebovat jak plort kolektor, tak i autofeeder. A na music box máme taky prachy, takže proč sakra ne? A tyhle ty parchanty bychom mohli... Počkej, proč tady máte slepice? Tak to ne, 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 to jsou moje slepičky. Jak se tam vůbec dostali? Jo, aha, já jsem je tam střelil, OK. A tady toho celého sila bych se docela rád zbavil. Takže co já budu chtít udělat? Ježišmarja, chlapi, teď tady budete mít parkový festival. Parkový slavnosti. Mě ty slepice prostě nepřijdou efektivní, lidi. Já si nemůžu pomoct. Ale mě ty slepice prostě nepřijdou ani trochu efektivní na chov. Aha. Aha. Takže vy jste nějaký jako punkový, jo. Jo, a my je můžem. Jo, tak to je blbý, my je můžeme krmit jenom jedním druhem jídla. No dobrý, tak tam narveme tyhle slepice a dáme to na pomalý. Jo, lidi, ale to je fakt problém. Já tam potřebuju tu síť nahoře, ale nemám na ní teďko ani zdaleka prachy. 420. Takže oni mi všichni utečou. Ale tady máte hudbu! Kluci, kurňa práce. Tady máte žrádlo a buďte v klidu. Děkuju. Nazdar! Nazdar! O ne! Ty jsi sežral toho slima? Ty... A jo, oni žerou růžový bobky. Já už jsem se lekl. A, nazdar, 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 čus. Nazdar, nazdar. A nazdar. Tak, fosforkový slime bychom měli a teď potřebujeme ještě dva rockplorty. Takže, chlapi, můžete laskavě jíst? Prosím? Někdo z vás může jíst, prosím? Ne? Tak já si počkám, to je v pohodě. Já nespěchám. No, vidíš, ani to netrvalo. Tak. Teď to vysajeme, dostaneme si dva svoje rockplorty a jdem odezdat questík. Co za ně dostaneme? 5 kilo, slepice a něco úplně novýho, mint mango. Ej, máme novou věc. Zatím netuším, co ta nová věc dělá, ale jsem si jistý, že ji eventuálně budeme k něčemu potřebovat. Podíváme se do slimepedie, co je tady o tom napsaný. Favored by honey slime, takže dneska bychom mohli najít honey slima. Já se tady zaplatím za hradu, plásnu si tam mint mango, protože jsem si jistý, že ho eventuálně fakt jako budu potřebovat. Jo, tyhle ti parchanti už mi tady skáčou a žerou mi slepice. Tak vyprdni aspoň ten bobek laskavě, ne? Oh, wow. Okay. No dobře, tyhle další tři fosfor slimy nepotřebujeme, takže ty plásneme odsud úplně pryč. Lidi, mě tady všude skáčou tyhle parchanti, co mi utíkají. Ach jo, kluci, přestaňte, prosím. OK, prodáme tyhle ty plorty a doufám, že si budeme moct koupit silo, to bych opravdu rád, protože já aktuálně nemám kam dávat ty věci, hlavně to mint mango nevím kam budu dávat, takže jo, silo za 400 pade a kolik stojí každý další additional storage? 500! Oh, to je tak drahý, ale dobrý, tak můžeme se teďko schovat tu mint hovadinu. No a těmhle tabíkům tady prostě takhle narveme tolik jídla, OK. Těm tady narvem tolik jídla, aby prostě oni vůbec neměli důvod jako vyskakovat, protože aktuálně musím říct, že je to fakt nebezpečný je tady mít takhle na volno. A úplně ideálně bych rád teďko všechno prodal a vydělal se tím ještě na jejich střechu, protože lidi, já jim fakt nevěřím. Já jim nevěřím ani trošku. Fakt mám obavu, že jako, že oni mi tady ty slepice sežerou. A oh, skvělý, dobře, takže teď si můžeme pořídit střechu, tyhle ty parchanty, no já vím, že byste tam chtěli, no a blbě jste vyskočili, takže se teďko nemůžete nažrat. Tak, Ernest za 425, už mi nebudou vyskakovat a my můžeme naši farmu nechat v klidu existovat, v klidu běžet, vyrostlo nám tady dokonce další ovoce, jdeme se podívat do té jeskyně, co v ní je. Nemyslím si, že bych v té jeskyně našel honey slime, myslím si, že ten bude spíš za tou expanzí, ale přece jenom mě to zajímá, co v té jeskyně bude. Ladida, já se
bojím tohle skin. Co je tady vůbec napsanýho? OK, takže jim mám přinést jídlo, abych je uklidnil, ale já nevím, co je to za slimy. Oni tady jsou prý naštvaný slimové. Diet everything, takže oni sežerou všechno. Tak počkejte kluci, tak vám seženeme nějaký jídlo a uklidníme vás tím, co vy na to? No hele, tady máme hromadu jídla. Takže doufám, že si to vezmete a budete v klidu kluci. Hele, máme 15 pogofruitů, snad víc jak 15 jich tam nebude. Tak vám to narvem do držky a uvidíme, hele, koukej, na. No, spoko? Jej, on je spoko. No to je skvělý, tak ty dostaneš taky? Ej, dobré, takhle se to řeší, ještě na tom vyděláte lidi, to je, ještě budete za hrdinu, ještě na tom vyděláte prostě, to je skvělý, dobrý, takže tady máme vodu a uvidíme, co tady bude dál, nějaký krabice nebo tak něco, vy jste všichni, ty seš spoko, že jo, ty seš v klidu, dobré, dobré, to jsem třeba nevěděl, že se to dá takhle řešit, a kam nás tohle dovede, oh baby. Requires slime key, takže my potřebujeme další slime key. Já jsem trošku doufal, že nám padne z toho velkého slima, ale tam nám bohužel nepadl. Takže to je všechno, co je v této jeskyni. A potřebujeme další slime klíč, aby jsme se dostali dál. A kam to vede? To vede tady do té neprozkoumané části a to vypadá jako velká oblast. OK. Dobrý, dobrý. V téhle hře je krásný to, že vy se prostě jenom proběhnete po okolí a získáte tím hromadu prachu. To je prostě, to je věc, která mě na téhle hře strašně baví. To je skoro jak v reálném životě. Život youtubera. Tak, doplníme vám jídlo, kluci, doplníme vám to, co abyste měli co žužlat a stejně tak ho doplníme vám. Mimochodem vyrostl nám tady už ten limit, no, mint strom, ten mint mango, takže fakt je na čase, abychom sehnali tam toho slima, lidi. A OK, máme tady náš portál, tak se portneme tudy. O, já jsem jim nepřinesl žádné jídlo, sakra, kluci, tak počkejte, já mám na rychlovku něco seženu, hele, tady jsou mrkve. Ne, moje... Parchante, aby se nestal nahoru ty jídlem, hele, tak ty budeš jídlo. A ne, to prčic, já se vždycky na něco podívám a hned prostě to sežerou. To takový, než takový přežeravci totální. O, slepice. Ne, to je prostě, vy se na to podíváte a už je to pryč. OK, mám doslova 3 jídla pro růžový agresory, takže doufám, že jich tady nebude víc jak 3. O, dobrý, já mám další jídlo. A kde oni jsou? Oni vylízají jako jenom v noci, nebo co se děje, hele, tak v tom případě zahodíme tebe, pane, ty si tady žij nějaký život a já si vezmu tohle, kdyby náhodou mě tady se rozhodl někdo přepadnout a jdeme dál, jdeme prozkoumávat, protože za tuhle epizodu jsme hodně farmařili, ale málo prozkoumávali. Fajn, vrátíme se do tady těch ruin, do tady těch krystalových, růžových, nádherných run, nevím kolik tomu ještě dát přívlastku. Je tady fakt luxusní, o, tank booster a můžu mít 40 od každého a tamhle je něco, no, tam to bouchá, dobře, takže myslím si, že tohle můžeme v klidu zahodit. O ne, to jsem podělal! OK, musíme ho trošku... OK, co seš ty? Boom slime! Oh shit, máme nově slima! On exploduje! Briar hen je jeho oblíbené jídlo, tak to jsme ještě neobjevili, shit. Careful, these slimes have been known to explode. OK, chápu, explodujou. Dobře, to je celkem samo au, sebe vysvětlující. Co tu máme dalšího? Krabice? A tohle je Puddle Plort, lidi, to jsou ty nový slimeové, o kterých jste mi říkali. Co žerou? O, on mi ho sežral, ne, nesežral. Type Plort. Dobře, tohle si vezmu. Ale ideálně se v tom nechci vykoupat. A tyhle ty, co žerou? Diet Everything? Oni žerou všechno, opravdu? Nazdar. Ty seš co? Ty seš Stonehen. To je tak roztomilý. Bože, já chci to na krabici. Tak. Kolik mají, já nevím, jakou cenu mají ty slime, tyhle ty plorty, ty vodní. Bohužel. A proč nemáme objevenýho? No, nemáme možná objevenýho, víte proč? Protože jsme ho ještě neměli v inventáři. Pojď sem. Ej, máme ho tady. Padl slime, takže co se o něm dozvíme? Žere vodu. Nemá nic oblíbeného. Jo, takže nesmím mít víc jak 4 slimy na jednom místě. OK, to je celkem rozumný. Já opravdu nevím, jakou mají hodnotu ty jejich plorty, takže nechci se mě vyhazovat, protože, ale já zase nevím, co získám z tohohle. Takže, jo, ty to sežereš, viď? Ne, ty bys to sežral, ale nemůžeš. O, ne, moje slepice. Cuberry, mint mango, no to ty nežereš, tak na co si tady hraješ? Ajajaj, co to tady máme? Co to tady je? Za neplechu. Tak. A je pryč. A oni mi to všechno sežrali. Ale víte co kluci, sežerte si to. Já si chci jediný co chci, tak jsou ty cuberies. Ale ty to nežereš, co děláš, tak nežereš maso. By z toho měl akorát průjem. Dobře, takže jsme našli boom slima. Podíváme se, co tady nahoře máme napsaný. Poprvé, když jsem tady to objevovala, tak jsem se tady zasekla, tak jsem udělala cestu nahoru. Myslím, že tohle bude cesta nahoru? Oho, další krabice. Hromada prachu. Ale já ty prachy...
Vidíš, já z toho nikdy žádný prachy nedostanu, jo, dostal jsem. Dobrý, dostal jsem aspoň něco. Jo, takže tady je ta cesta nahoru, kterou jsme předtím neviděli. Super. Tak další slepice, další Stonyheny. No, vypadá to, že tady už toho moc nového neobjevíme. Ne, vypadá to, že tady se dá jít někam dál. O, můj bože, lidi, tahle hra je úžasná. OK, co je pro boha tohle? Yarnball a je to hračka pro ně. Takže hádám, že oni si s tím hrajou, to jim snižuje stres a je to něco jak ten Music Ball. Já přemýšlím zase to vyměnit, hej, oni fakt vypadá, že to milujou. Tak zahodíme Cuberies, ok, chlapci, běžte si hrát s Cuberies a o, ono se to nedá vzít, ajajaj, ne, ne, tak mi to hned vražíte. tohle je dobrý, to by se definitivně vyplatilo si sebou tam odsát na ranch. Jo, zatím na to kašlo. Mimochodem, jak je možné, že tohle nemám objevený, já přemýšlím, co musím objevit. Tak zkusíme jít tady nahoru a doleva, třeba už to potom objevíme. Já přemýšlím, jestli to je horem nebo dolem. Baby, co je tohle? Press E to activate. Yes, to je, zrovna jsem o tom mluvil a obří část mapy nám to odkrylo. Tudy jsme přišli a my jsme to zatím prozkoumali strašně málo, ale odkrylo nám to fakt velkou část mapy, tak to jsem rád, to jsem rád. Třeba tady už budou ty vzácné slepice, kdo ví, ale zatím jsem je ještě neviděl. Co seš ty, co seš taby? Samí tabíci tady jsou, tady fakt jako prosperují ti tabíci, což je zvláštní, protože žerou maso a zrovna moc slepic jsem tady neviděl. A, nazdar kluci, nazdar, nazdar, nazdar. O, to jsou, wow, wow, ty jsou rozbitý lidi. Co žerou, všechno? Tady máš, tady máš, tady máš, tady máš, au. Oni se nažrali, ale, o, lidi, o můj bože. Oni furt vybuchujou, ale já, počkej, proč mám tohle, to nechci. Já chci... Hej, oni vypadají spokojeně! Nice! Já chci definitivně tyhle boomplorty, protože jsem si jistý, že mají celkem velkou hodnotu. A rád bych i ty boomslimy jako takový, ale... Zatím to vypadá, že jsme prostě sehnali jednoho. A docela rád bych si je začal pěstovat. OK, tady mě to varuje před nebezpečím a jsme v další části mapy, dobrý. Co když na ně střelím vodu? To nic nedělá, OK. Co jsem čekal? O, ty máš hovínko na ksichtě! Pink Honey Largo, počkej, Honey! Oh, Honey, yes! Tady je Honey Slime, o, pryč s tímhle, ne! Ne, proč to sežral, ty nenažranče tupá! OK lidi, tyhle Honey Slimy potřebuju, ale okamžitě, ASAP, yes, yes! Jeden, máme dva? Máme dva. Ej, máme Honey Slimy. Ty milujou totiž tyhle ty... Oh, wow, OK, to je skvělý. Potřebujeme jich víc a přemýšlím hlavně s čím je nakombit, aby to bylo dobrý. Možná bychom mohli s těma tabíkama. Co je tohle? Briarhen! Oh, já už mám co vyhazovat lidi. OK, vrátíme se sem, to je v pohodě, vrátíme se sem, jdeme domů, uděláme si novou ohradu pro Honey Slimy. Přemýšlím, že spíš získám plorty od těch Honey Slimů a nakrmím to rovnou těm tabíkům a budu je krmit těma mintama, protože ty jsou docela dobře farmovatelný, udržitelný a mám jich hodně, takže jenom teďko musím zjistit, jak se dostat zpátky domů. Haha, kohout si tady furt chilluje, furt tady je v pohodě lidi, on to v divočině přežije, OK, to je kohout Albert a kohout Albert je dobrý kohout, on je jako pořádný kohout, on ví, co dělá v životě. Hele, každopádně, jsem strašně rád, že máme Honey Slimy, že máme Paddle Slimy, ale nevím, kam je všechny dám, zatím si je budu muset nechat v inventáři a našetřit prostě pro nějaký místo pro ně, jak se nám to tady, jak to tady vypadá, hele, tady to vypadá docela v klidu, vypadá to, že tady se všechno odvíjí přesně tak, jak má, tak všechno tady vysajem, štěl mě, že to musím mačkat manuálně, ono občas to funguje tak, jak má, občas ne, ve všech případech, já nevím, v jakém pořadí to udělat, tohle bude těžký, hele, úplně první prodáme boomplorty, za kolik se prodávají, za 61, oh, hell yeah. Yes, to je peněz lidi, to je peněz. Jdeme si přečíst něco o těch Honey Slimycích, jestli potřebují nějakou speciální péči. OK, takže problém je, že všichni slimíci milujou sladkou chuť těch plortů, těch prostě hovínek. To zní hrozně. Oni milujou sladkou chuť těch jejich hovínek. Mimochodem, kluci, tohle mi dejte a jo. Milujou prostě tu chuť a budou se snažit jakkoliv to sežrat, což může být trošku problém, ale nemyslím si, že až takovej, to zvládneme nějak. Tak přemýšlím se teďka s slimem a spadl slimem. To je malinko problém. Tady máme dokonce to mint mango. Oh, lidi, já to nezvládám, to je moc velký multitasking. OK, tady si sfarmíme naše mint manga. Oni milujou manga. Tak, hodíme tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, nebo kolik. A nakrmíme vás, musí? Tak, ty dostaneš. Tak, teď mi vyhodíte 4 bobky, skvělý. Úplně skvělý. Tak, teď já, kluci, sem hodím takhle vás, 3, 4, a ty dostaneš. Ok, ještě prosím tě, ty taky si vem. A ještě ideálně, kdybychom sehnali 2 tabby plorty a to by mohlo úplně bohatě stačit. Tak, ty dostaneš tabby plort. Jo, oni teďko nechtějí žrát.
Ne, tenhle chceš hrát a co ty? Když ti to tam hodně narvu. Tak jo, dobrý, narval jsem mu to tam a funguje to. To je taková klasika. A teďka se nám instantně tímhletím uvolnilo místo pěkně tady na ty minty, to znamená, že jim to tam můžeme nacpat jako žrádlo. A dobrý, máme lidi fakt jako cenýho slimíka. Ještě jsem se nezjistil, kolik vlastně mají ty jejich plorty cenu, ale myslím si, že bude celkem velká. Tyhle ty tabi plorty si rovnou vezmeme a nakrmíme s tím svůj účet, protože jsem sakra chudej, ok, to s tím nakrmím. Takže ty jsou jenom za 17. Jo, a krása, hany plorty 63, takže ty jsou nejdražší. Boom plorty, ty my jsme to mohli zkombinovat s těma boom slimama. Proč jsem to neudělal, to by bylo mega hustý. Ale tohle nevadí, tohle je takový safe bet, můžeme tady farmit podstatně víc věcí, ale už to tady máme mimochodem plný. Já bych asi teďko koupil upgrade tady Nutrient Soil, jestli ten sprinkler, jako tohle nám bude vydělávat aktuálně nejvíc ze všech částí, takže si myslím, že je to dobrá investice. Vzhledem k tomu, že máme teďko volný místo, tak já se tady asi schovám toho boom slima. Ne, neexploduj, prosím tě. Aha, vy tady nemůžete schovat boom slima, vy tady nemůžete schovávat slimy obecně. Jajks, to je trošku problém, hele, vás tady úplně jako pošlu pryč. No a já přemýšlím lidi, co teď s boom slimem a s paddle slimem. Lidi, paddle slime tady může mít klidnej domeček za 450, takže já se jdu podívat, jestli našetříme 450 z těch plortů, co nám to zatím nafarmilo, což jsem si jistý, že našetříme. A jo, asi investujeme do něj, no, asi investujeme do něj. A teď mi tak nějak došlo, že my jsme kompletně vlastně znehodnotili ty tabi plorty. To ono, čím víc prodáváte danou věc, tím menší hodnotu má. A trošku se bojím, že vzhledem k tomu, že jsme kombinovali i tyhle ty s tabíkama. Oni zpívají! To je roztomilý, to je fakt ultra roztomilý. No, dobře, incoming call, dobře, to si vezmeme až příští epizodu. Teď jako úplně poslední ve této epizodě jdeme vytvořit domeček pro paddle slima, který bude tady někde vedle v klidu. A mám pocit, že on nebude potřebovat, co tady je, tady můžeme jenom demolišnout. Takže on jakoby nepotřebuje nic a zajímal by mě... Ne, zapomeň, sakra, zůstaň. OK, hodnej. A zajímalo by mě, jestli potřebuje jakoby krmit, nebo... Ne. Podle mě mu to je úplně jedno. Podle mě on si tak nějak jako tady žije a bude... Jo, on prostě bude sem tam prdět nějaký bobky. Trošku nevýhodný je, že já tady nemůžu udělat třeba plort kolektor. Takže já sem jednou za čas musím přijít a sezbírat to, ale upřímně stojí to skoro 60 prachu, nebo... Dostanete za to skoro 60 prachů, takže si myslím, že je to celkem burf. Každopádně, jo lidi, to bude pro tohle epizodu všechno. Docela jsme dneska vyprogresovali, máme tyhle krásný borcenový, jak se usmívají, ne? Ježíš, to je top. A co tady děláš, co prosím tě? Nikdo o tebe nemá zájem. Okay, já chápu, že bys chtěl tyhle ty sladěvčky dobroty, ale takhle prostě život nefunguje. Jo lidi, to bude všechno. Mějte se krásně, určitě ocením palec hore a zatím čahoj!